obyčejná odpolední šichta v dole ČSN ve Stonavě. Zvláštní snad jen tím, že je těsně před Vánoci a mnozí horníci už myslí na to, jak si svátky užijí se svými blízkými. Po třech hodinách v podzemí ale přichází to, o čem každý z nich doufá, že to nezažije. Výbuch metanu a rázem je vše jinak. Můžu potvrdit, že tady po 17. hodině došlo k zapálení metanu a tedy minimálně jeden horník zahynul. Jedná se vlastně o 29. sloj v ohradníku a je to přibližně pro názornost asi 800 metrů pod zemí. Navíc, jak by mě tam tahali, to nezvěd. Ano, můžu potvrdit, že počet mrtvých vzrostl na 5. Je to konečný stav, nebo to může jich být víc? Já vám v tuto chvíli nedokážu odpovědět. Vaši nic nevíme, že jsme přišli, nic nevíme. Je to největší důlní neštěstí novodobé historie České republiky. Výbuch ukončil život 13 horníků. Češi i Poláci, bylo jim mezi 25 a 53 lety. 10 dalších utrpělo zranění, mezi nimi i tento muž. To, co si pamatuje, popsal České televizi v nemocnici, kde se léčil s rozsáhlými popáleninami na těle. Navíc v momentě, jak se to stalo, že to. Ten ogeň, to přeze mě přihodilo, že to je nemožlivé, to, co se stalo. Bolalo to třeba, nebo člověk je v takovém šoku? Bolalo, jak přehodila ta fala ognia, co paliva. Później už jedině zimno mi bylo i nic więcej. No, pierwsze to zdziwienie było, że w ogóle żyję. Bo w wertulniku to już mnie tak czepało z zimna, że już nie szło wytrzymać. Także to było. Strašně chyba. Celou noc v podzemí pracovali záchranáři. Ráno se od rozednění k dolu sjížděli lidé. Nejen čeští a polští politici, ale především přátelé a blízcí horníků. Zapalovali svíčky a čekali na další informace. Kdo přežil a jestli se podaří nahoru dostat těla zemřelých. Eliška Gebauerová vyhlížela syna. Pracuje jako důlní záchranář. Já se prostě přišla podívat, jestli jako vyfára, jestli je v pořádku, jestli jako nic se tam, jako ještě jim něco nestalo. V podzemí se při hledání obětí výbuchu střídalo 70 záchranářů. Dýchací přístroje nám umožňují 4-hodinovou práci v nedýchatelném ovzduší. Potom jde na základnu, dělá takzvanou zálohu a ten dýchací přístroj si připraví pro další práci. Teď budujeme bezpečnostní hráze tak, abychom v podzemí zabránili dalšímu šíření ohně, tak aby tam znovu mohli za bezpečných podmínek přijet záchranáři. Je jedno, že to byli Poláci, nebo i kdyby to byl kdokoliv, jako v té šachtě, v té díře jsme jedna rodina. Zasáhlo mě to hrozně, no. Jak jsem říkal, celou noc jsem nespal. A vlastně hned přišla také obrovská vlna solidarity s rodinami horníků. Na určené účty začaly proudit peníze z Česka i Polska. OKD vyplatilo mimořádnou pomoc v řádech 10 000 rodinám obětí. Spolek Svatá Barbora a nadace OKD pak budou pomáhat, zejména hornickým sirotkům ještě dlouho, dokud nedostudují. Typovala jsem, že se třeba vybere jako 500 000 milion maximálně. Jo, je to fakticky jako velká částka. Jedná se o stovky až tisíce koruny. Samozřejmě jsou tam i firmy, které posílají i větší obnosy. Důlní neštěstí bohužel provázejí historii Slezského uhelného regionu neustále. Například tento pomník připomíná hned dva výbuchy metanu na dole Doubrava v roce 1949 a 1985. Zlatým písmem na něm zaznamenali jména 49 horníků a baňských záchranářů. V posledních desetiletích se ale podobné zprávy dozvídáme z médií méně často než dříve. Bezpečnost na dolech je na mnohem vyšší úrovni než třeba v roce 1961. Tehdy na dole Dukla při požáru zahynulo 108 horníků. Cinci! Je tu kdo si? Právě scény z televizního filmu odvysílaného půl roku před výbuchem na dole ČSM se před očima objevily mnohým. Jaké to je, když rodina náhle přijde o tátu, ví dobře i Bronislav Šimša. Jeho příběh byl jedním z těch, kterými se tvůrci filmu inspirovali.
Tam zahynul můj otec, ale zůstal tam i strejda vlastně, takže dvě sestry přišly o manželi. Dneska ještě ve svých 62 letech si pamatuju tu hrůzu, protože když nám přijeli oznámit, že otec zemřel, myslím, že ten den, nebo měl ten den narozeniny, takže to ve mně zanechalo velké nějaké trauma. Tehdy byl ještě dítě, ale když se o pár let později sám rozhodoval, čím bude, táhlo ho to na tátovu Duklu. Nakonec tam prožil 37 let a byl jedním z těch, kdo důl i zavírali. Má to dopad sice možná někdy na rodinu, ale ty manželky jsou takové celkem zvyklé na to, takže vydrželi. Jsou taky tvrdé baby, jo. Vydrželi, ano. Mluvil jste o tom někdy třeba s mamkou, jako jestli věděla to riziko, jak je? Mamka moje? Mamka moje, tata v životě v dole nebyla, takže nevěděla, tak mě do dolu pustit nechtěla, ale já jsem si to prosadil. Do toho spadnete, do toho procesu a jedete stereotypně, až potom přijde nějaký pruser, tak si zase uvědomíte, že aha, pozor, něco se může stát a zase to jede a zase přijde nějaký smrťák nebo něco, protože tam to zkrátka je, no. Dnes už se bývalý havíř věnuje jen fotbalu v Havířově, městě po hornících pojmenovaném, a dobře rozumí tomu, jak je potřeba podržet rodiny obětí důlního výbuchu i proč chlapi z dolu ČSM spíš mlčí, než aby o svých pocitech vykládali na potkání každému. Tak určitě to mají v sobě, jo, určitě o tom nebudou chtít vykládat a bavit se s někým, jaký mají pocit nebo něco, protože to se stejně nedá specifikovat a nedá se to popsat, jako, takže ti chlapi mají něco vevnitř sobě a nebudou o tom mluvit, si myslím. Ale to patří k tomu právě, protože oni jsou takový tvrdší. Čekat, že někde, já se jich tam zeptám na pocity, oni mi začnou ronit slzy, to je taky dost naivní. To oni právě rychleji vám řeknou, že s váma nebudou mluvit, když jim ty slzy začnou jako kdyby se tlačit, protože, jak bych to řekl, nechtějí, aby je někdo viděl, když jim tečou slzy. A Havíři nebrečí, ne? A Havíři brečí, ale sami. Tehdy na Dukle měli o příčinách hned všichni jasno. Soudruzi ve vedení dolů zanedbali, co mohli. Dnešním jazykem manažerské selhání. Výbuch dole ČSM tak jednoznačné vysvětlení nenabízí. Ale zase už existují sociální sítě a právě tam se hned krátce po tragédii začíná živě diskutovat o tom, proč k ní mohlo dojít. Nejčastěji se skloňují metanová čidla, respektive zakázaná manipulace s nimi. Mluví o nich i horníci z dolu ČSM. Čidla som, ano, čidla som, ukazujem, a je takový tlak, že dajte te čidla tam, aby neukazovali ten metan. Čidla mají být zavěšené nahoře, pokud ukazují hodně metanu, tak jsou stachované dolů. Přesně tak to chodí a každý má strach říct, co tady je. Já tyto spekulace musím jednoznačně vyvrátit. Já jsem hovořil s několika horníky, ať už záchranáři nebo s těmi, kteří do podzemí fárají, a všichni vyvrátili tyhle ty spekulace, že by někdo dobrovolně zakrýval čidla proto, aby přišel o život. Je to nesmysl. Definitivně mohou příčinu důlního výbuchu objasnit jedině policejní vyšetřovatelé. Hned po novém roce vznikl mezinárodní tým, ve kterém si práci rozdělili čeští i polští státní zástupci a policejní komisaři. Mluví za něj státní zástupkyně z Karviné Gabriela Slavíková. Zvěsti o zakrytých čidlech zaznamenala, ale k tělu si je nepouští. Teďka je otázka, jestli člověk má na to ty nervy to číst. A někdy je prostě lepší to nečíst, protože opravdu člověk ví, co v tom spise má, ví, co se v té věci udělalo, co se v té věci bude dělat, ví, s jakýma lidma na tom spolupracuje. No a samozřejmě to, co si kdo napíše na internetu, jak říkáte, jednak je po bitvě každý generál a jednak u nás všichni všemu rozumí, že? Vydáváme se za těmi, kteří tomu, co se děje hluboko v podzemí, opravdu rozumí. Odborníci z Hornicko-geologické fakulty VŠB zkoumají procesy, ke kterým v dolech dochází, a také s nimi seznamují své studenty. Jako tady v laboratoři, kde sice v menším měřítku, přesto doslova pukají skály. 2570 N za vteřinu. Já vždycky říkám, je to každodenní souboj s tou přírodou a příroda je přece jenom všemocná a vždycky je mocnější než ten člověk.
No, to, co se stalo ten minulý rok v tom prosinci, je to velká tragédie, ale je to právě ta příroda, může to být těch souhrá, těch náhod, které jdou za sebou, a to už jsou potom ty vteřinové okamžiky, kdy už se to v podstatě nedá nějakým způsobem změnit, zvrátit. Václav Zubíček studentům představuje svět stovky metrů pod zemí, o kterém toho běžný člověk mnoho neví. My tady máme místo, nazýváme Porubem, kde se odehrává těžba. Tady se podíváme, jak máme členěný ten důl na tom jednotlivém patře. Důl je ve své podstatě velmi technická záležitost. Obří stroj. Mnoho technologií musí správně fungovat, aby to celé šlapalo, jak má. A podzemí je v porovnání s budovami, které vidíme na povrchu, neuvěřitelně rozlehlé. Vzhledem k tomu, že postižená oblast je rozsáhlá a celková délka důlních děl, které jsou uzavřeny, je 4800 metrů, bylo nutno zvolit tu nejbezpečnější variantu, a proto i délka prací na zpřístupňování požariště se odhaduje zhruba na 2 měsíce. Po tak složité a mimořádné události, která nastala, tak je logické prostě ohledat to místo. Za prvé to je složení důlního ovzduší, teplota vzduší, která je v uzavřeném prostoru, ohledání, nakolik nastala deformace důlního díla, zdali ta výstuž důlního díla zůstala zachována. Tady vidíme důlní dílo právě po výbuchu, může to být metanovzdušná směs. Vidíte, jak je devastovaná ta důlní výstuž. Výstroj toho důlního díla. Potom je i pro ty samotné ty záchranáře je složité se tam dostávat nebo překonávat různé překážky. Opravdu ta výstroj, výstuž toho důlního díla je potom devastovaná, rozmetaná po celém profilu toho důlního díla. Metanová a další čidla, vodní pytle, které jsou připravené zastavit rozvoj důlního požáru, systém větrání v dolech, na všechno, co slouží bezpečnosti horníků pracujících v podzemí, se přicházelo postupně, a tak říkajíc na vlastní kůži. Pan profesor Makarios vždycky říkal, ty naše bezpečnostní předpisy jsou psané krví, protože vždycky po nějakých závažných událostech, havárii, vždycky došlo k tomu zpřísnění a máme opravdu jedny z nejpřísnějších na světě. Rozjelo se vyšetřování toho, k čemu přesně došlo v dole ČSM. Po zabezpečení postižené části dolu, aby tam vůbec mohli vstoupit vyšetřovatelé, vyvážejí na povrch velké množství důkazů. Vyhodnocovat je budou znalci z mnoha oborů. Podle státní zástupkyně to může trvat měsíce, ale i déle. Důležitější než rychlost je výsledek. Cílem je zjistit, co se na tom dole stalo. Zda to bylo jenom neštěstí, shoda nešťastných okolností, anebo opravdu někdo něco zanedbal, něco udělal špatně, porušili se nějaké předpisy. Pokud by se zjistilo, že je tam ten lidský faktor, to lidské zavinění, samozřejmě následovaly by další kroky v trestním řízení, a zřejmě tedy i na území České republiky, i na území Polské republiky. Úkolem toho společného vyšetřovacího týmu je i, aby dospěl ke společným závěrům ohledně toho vyšetřování důlního neštěstí. V nepřístupných částech podzemí ještě ležela těla některých obětí, kola těžních věží se už ale točila dál. Horníci se do práce vrátili už týden po tragickém výbuchu. Zatlačili slzu, zatnuli zuby a znovu dolů pro uhlí. Jak bych to popsal? Ano, sjedu do dolu, dívám se kolem sebe, no ale nic jiného mi nezbývá. No, prostě nevím, jak bych to popsal. Každá práce něco obnaší. No. A může se to stát příště i nám. Že? To může se stát komukoliv tohleto. Jo. Ale bereme to, jak to je. Jiří pracuje na povrchu a o hornících, kteří fárají pod zem, mluví s velkým respektem. To člověk ví, že to riziko tam je, ale možná si to nechce tak úplně připouštět, že? Je to něco jak voják, když jde do války, no. Takže tady je to o tom zase, že tam člověk z toho podzemí neutoče, že? On musí počkat, až vyjede na vrch.
Být horníkem to nikdy nebylo úplně běžné povolání. Před 50 lety, kdy v dole ČSM zahájili těžbu, měli horníci ve společnosti speciální postavení. Jak dlouho tady budete pracovat? Na dole? No tak dá jsem si závazek 3 roky. V současné době zde pracuje přes 1500 zaměstnanců. Nosili domů nadstandardně vysoké výplaty. Režim o ně pečoval a propaganda motivovala žáky už na základkách, aby se vydali právě touto cestou. Slibovali jim a jejich rodinám jistotu do konce života i služební byty. Zlákat se málem nechal i Pavel z Orlové a takhle dnes vzpomíná, jak se tím doma pochlubil tátovi. Já mu říkám, tatínku, podepiš mi přihlášku, kam pak, chlapče, půjdeš? Já říkám, no tatínku, půjdu se učit za horníka, neboť. Hornictví je za prvé dobře placené, já dostanu byt, od něj si vydělám a navrch tatínku, hornictví je hrdinné povolání. Můj otec odložil noviny, které četl, a volá na maminku, mámo, pojď sem, co je táto, no pojď sem, podívej se, budeme mít doma asi hrdinu. Dal mě přes držku, a pardon, no už jsem se šel učit za automechanik. Změna poměrů a útlum těžby v 90. letech 20. století znamenal pro horníky velký zlom. Museli se srovnat i s tím, že najednou jsou jen jedněmi z mnoha. A slibované jistoty? Známá kauza bytů OKD vypovídá za vše. Rozplynuli se. A budoucnost hornictví v dříve silně uhelném regionu? Za své mluví fakt, že v Moravskoslezském kraji už není jediná střední škola, která by nabízela vzdělání v hornickém oboru. Jedinou enklávou budoucích důlních pracovníků je tak Hornicko-geologická fakulta Ostravské vysoké školy báňské. Hlavou oboru je Pavel Zapletal. Rodinnou tradici nemám, byť teda můj dědeček kdysi fáral v dolech, ale přišel jsem tomu čistě náhodou, protože mě chytly hornické tradice. Tak jsem začal chodit na šachťáky, co jsou ty naše jako udržování hornických tradic, kde hraju na harmoniku. Pavel Zapletal má ještě v čerstvé paměti jubilejní 130. skok přes kůži v Chomutově. Každoroční slavnost, při které povrchoví i hlubinní horníci přijímají mezi sebe nové členy cechu. Podobně jako kdysi on, mezi horníky takto vstupují jeho dnešní studenti. Každé povolání má něco. Auto vás může zajet na silnici, můžete přecházet, může s vámi spadnout letadlo. Ano, je to povolání daleko náročnější, rizikovější, ale s tím do toho jdete. Určitě ta klasická hornická práce je velmi nebezpečná, ale prostě to tak je a buď to máte v srdci, nebo ne. Jaroslava Koudelková učí své studenty, jak doly, kde už těžba skončila, proměnit v technické památky a turistické cíle, tedy o tom, co přichází po hornictví. Může to být třeba umění, anebo golf na bývalých haldách. Vy jste odsud, nebo jak vás? Já jsem Zavířová. Holka Zavířová, tak to je jasné. Můj děda byl horník, to ještě si pamatuju. Ale jinak, jakoby, že bychom nějak, jako, nějak extrémně jakoby hornictví v krvi měli, tak jako to se z toho když nedá. Ve vedlejší třídě je dežhavá současnost oboru. Studentů je mnohem méně, než byli zvyklí v dřívějších letech. Hrdost ale nestrácejí. Ještě pořád se na to dá být hrdý. Ještě pořád to doznívá, jako ještě pořád ano. Otázka, co za chvíli ten vliv tady obecně dost to upadá, když člověk řekne, že je horník nebo řekne, že je těžař, tak dost lidí se na něho dívá jako velice špatně. Kde je blokovaný Stěnovi? Kde je blokované Hrubani? Ale ten trend takového toho poklesu je všude, že dneska chce být každý buď právník nebo ekonom a nevím, ta třetí. Vím, že jsou nějaké tři ajťák. Takové to. Ano, ajťák, ano. No. Ta vize tam podle mě není moc družová, protože pořád se nějakým způsobem dozvídáme z médií, že opravdu ta černohlinová těžba končí. Německo zavírá poslední černohlinovou důl v roce 35 a u nás to bude stejné, že ten trend bude stejný.
Většina těchto studentů se stejně do dolů nechystá. Čeká je práce v kamenolomech, při ražbě tunelů, těžbě jiných nerostů, než je uhlí, neboli v dalších průmyslových oborech, kde se využívá hornický způsob práce. Řidič, co jsem jel s kamarádem, dělá v kamenolomech ČR, tak se mi ptal, máš tam dva studenty hotové, nebo kteří budou končit, potřebuji dva lidi na dva provozy. Tak jsem říkal, mám dva, ale už mají práci. Jo, takže ta poptávka je, ale nemáme takovou nabídku, takže kdybychom měli víc studentů, bylo by to lepší. OKD zatím polepuje slezský region billboardy, kterými láká do dolů nové zaměstnance. Potřebuje jich skoro 300. Slibuje náborové příspěvky i zvýhodněné bydlení. Nedaleko čeká na autobus čerstvý středoškolák Patrik. Otázka, jestli by se nechtěl stát horníkem, ho zaskočí. Ne, nešel bych, pardon. Říkáte horník, to v žádném případě? Ne. Ani by vás nenalákal náborový příspěvek 60 tisíc nebo takové věci? Ne, vůbec. Ne, máte jiné plány? Mám jiné plány. Zvlášť v době vysoké zaměstnanosti náročná a riziková hornická práce moc netáhne. I proto v dolech v české části Slezska pracuje velký podíl polských horníků, pro které je to finančně výhodnější. Atmosféru úpadku podporují i opakující se zprávy o zavírání dolů. Nejdříve ještě v tomto roce má skončit těžba tady na Lazech u Orlové. Ekonomické ztráty výbuchu v dole ČSM Sever a následné odstávky zatím těžaři sčítají. Co se týče finančních škod, v letošním roce očekáváme výpadek v těch tržbách v řádu stovek milionů korun, odhadem asi 800 milionů korun, které ovlivní hospodaření společnosti OKD. Situaci v OKD od dubna 2018 jistí stát. Zprávy o definitivním konci těžby černého uhlí na Karvinsku přicházejí pravidelně. Liší se jen časový údaj, kdy to bude. Aktuálně nejčastěji zaznívají roky 2024 nebo 2026. Premiér země dokonce naposledy slíbil horníkům naději až do roku 2030. Firma vydělává, má velké finanční prostředky na účtech a samozřejmě uvažuje o rozšíření těžby. Měsíce po výbuchu na dole ČSM vyplňují zprávy o vytahování těl obětí na povrch. V současné době bylo vytaženo 5 těl zemřelých horníků, kteří se nacházeli v čelbě. Byly vytaženy na 2 etapy. U jednoho horníka již proběhla soudní pitva na Ústavu soudního lékařství a u dalších 4 z těch horníků bude provedena soudní pitva v nadcházejících dnech. Po necelém půl roce jsou venku, do posledního. Z ostravské nemocnice propustili i vážně popáleného polského horníka. O pracovních podmínkách se moc vybavovat nechtěl. No je to velmi těžká práce. No to tak slovami nejde povědět. Je to vůbec dobře zaplacené, když je to taková těžká práce? No o penězích bych radši nemluvil. Na co se nejvíc těšíte? Na nějaké dobré jídlo, nebo na nějaké lidi, nebo na nějakou činnost? Na normální životě. Spacer s vnukem, s rodinou. Umíte si třeba představit, že byste se zase vrátil na šachtu, nebo už vůbec? No radši ne. Horničinu prostě pověsí na hřebík a půjde jinam. Mezi horníky z dolů ČSM je ale mnoho takových, kteří by práci neměnili. Musíme počítat s tím, že prostě jednou ten čas tady skončí. Jako nám starším, kteří už máme něco za sebou, takže nám to v podstatě do toho důchodu vyjde, ale ti mladší se budou muset potom starat dál. Zkoušel jsem jiné práce a prostě to nebylo ono. Prostě šachta je šachta a tady bych chtěl zůstat, tak doufám, že ještě nějakých 5 roků vydrží aspoň. Já myslím, že 5 let ještě, jo. Já jsem zkusil metrostav taky, vlastně jsem odešel tady odsaď ze šachty. Rok jsem byl v metrostavu, razili jsme tunely a vrátil jsem se zpátky, protože řeknu to na rovinu, ta šachta člověku opravdu přiroste k srdci a mít práci 7 minut od baráku anebo jezdit někde do Finska, do Norska, kde je zima, tak jsem se vrátil na šachtu. Jsou připraveni fárat tak dlouho, dokud jim někdo důl nezavře. Až to přijde, tak to přijde a potom budu řešit tu situaci. Do té doby budete prostě horník. A... No, přesně tak. Kdo je víc? No, a potom uteču do ciziny na šachtu někde. Možná do Polska, no. A najdou se i tací, kteří černému uhlí ještě věští zářnou budoucnost. I tady ve Slezsku.
Anglie letos chce otevřít, nebo mají v plánu otevřít nový černouhelný důl. Byť teda 2015 zavřeli poslední, ale 2019 jsou otvírat nový. Nevím, za jak dlouho si lidi uvědomí, že s tímhletým způsobem života, který my vedeme aktuálně jako celá civilizace, prostě neobejdeme se. Nejde to jinak. Máte tam někde nějaký důl? Málo. To je nádhera. A to jste vy. Jo. Takže byste si to nechal zvětšnit normálně. Jo, a ještě to máte do konce života na těle. Vlastně. Přesně tak, jako spomínku. Vám neodpářou, i kdyby skončili doli, vy ho máte. Super chlapi, fakt vám moc děkuji.